tady by to šlo. Ale nešlo to, takže tohle je úvod, který opět točíme na konci videa, aby jsme samozřejmě věděli, co vám v tomhle díle můžeme nabídnout. Bylo to dost hrozný, jak jsem se vymlouval hned na začátku, respektive jak se budu vymlouvat hned na začátku, že poběžím jenom nějaký submax, tak to nebyl ani submax, to byl tak jakože takový rychlý ploužení, protože jsem se bál, že si prostě rozbiju hubu. To se v podstatě drželo celý trénink. Celý trénink je takový bruslení na trávě, i to se prostě občas stává. Takže si to užijte, budu rád, když napíšete nějaký koment, jestli trénujete i v takovýchhle podmínkách, a co by mě ještě nejvíc zajímalo, tak jestli děláte nějaký formy atletické rozcvičky nebo atletického tréninku jako přípravu ke střeleckým sportům. Tak jo, takže užijte si video, dejte koment a subscribe a jdeme na to. Teď postavím nějakou tu jakože virtuální stage tady na fotbalovém hřišti. Ten důvod si myslím, že bude taky takovej, budu chtít udržet se na nohách, což je vlastně v podstatě v tomhle terénu asi to nejdůležitější. Takže jdu postavit stage a jdem na to. Tak jo, já jsem tady postavil nějakou zhruba model střelnice Righty Tighty, v podstatě toho, co jsem měl teďka naposledy na střelnici a z čeho je to první video. Dá se to jet i zrcadlově, to je jiný střelecký drill, je to lefty něco, už si nepamatuju přesně, jak se to jmenovalo. Každopádně na ten trénink tady na hřišti je to ideální a je to jedno, je to jeden kužel navíc. Co je tady podstatný a k čemu je dobrý tohle trénovat? Za prvé máte to zadara, protože pár kuželů stojí někde 200, stojí to nic. Můžete se takhle sníknout na hřiště někam do horní dolní a terén máte taky zadara a stojí vás to v podstatě jenom čas a případně nějaký kopačky. Nemusíte jezdit kam na střelnici, neblokujete střelnici, můžete si to takhle nacvičit vlastně kolikrát chcete. Protože jsem dneska zjistil, že dělat tady nějaký náhlý změny směru vlastně nedává moc smysl. To z toho prostého důvodu, že prostě na to nemám kopačky. Každý v podstatě zastavení nebo každý dynamický zrychlení okamžitě vyústí v nějaký pád a nebo mi podjenou nohy. Tak to prostě budu chtít odjet tak, abych to jel co nejrychleji, ale zároveň abych zůstal stát na svých nohách, což pro střelecký sport je obviously docela důležitý. Druhá věc je, kdybych hrál fotbal nebo americký fotbal nebo v podstatě jakýkoliv, řekněme, týmový sport, bych v podstatě udělal to, že bych se rozběhl a hnedka zastavil bych a hnedka bych vyrážel jiným směrem, což my střelci vlastně neděláme. My v podstatě vždycky, když někam běžíme, tak je to za účelem toho, aby jsme tam z té pozice stříleli. To znamená, že já se budu chtít vždycky zastavit a stabilizovat. Bude to ta zastavení s tím, že ne, že se jenom zastavím a hnedka poběžím, zastavím se, jak kdyby zvědomím si to, že teď v tenhle moment chci střílet a v moment, kdy budu stabilní, budu mít nějaký jako střelecký postoj, tak potom teprve vyrazím k tomu dalšímu kuželu. Čili, když to zkrátím, tak cílem tady toho cvičení je nerozbít si hubu, to znamená běhat tak, abych byl rychlej, ale zároveň abych nespadl. Za druhé snažit se představit si to, že jsem na střelnici a že skutečně střílím, to znamená u každého kuželu zastavit a zastavit do nějakého střeleckého stabilního postoje. Sjedu si to prostě párkrát, myslím si, že tohle je vyloženě na každým, kolik tomu chce věnovat času. Tím, že to nepojedu na 100%, tak to můžu si třeba 4krát na každou stranu. Pořád to bude mít nějaký jako učící efekt. Pořád si myslím, že to je jako mnohem lepší, než to trénovat potom někde prostě přímo na střelnici a vás to stojí prachy a nějaký střelecký čas. Takže Righty Tighty poprvé. Co bych ještě tady k tomu možná měl poznamenat je, že při tom dobíhání k těm jednotlivým kuželům a na tady tomhle povrchu tak hraje extrémně velkou roli to zdrobnění toho běhu. To znamená, jak jsem na té střelnici dělal takovýto doklouznutí, tak to je tady prakticky nemožný, protože v jakýkoliv moment, kdy tou nohou zaberu a snažím se jak kdyby dobrzdit z větší rychlosti a rovnou do nuly, tak mi okamžitě ujíždí noha. Jakýkoliv brždění tady na tom, jedině zdrobnění, jinak jdu na hubu. Tak jo, pokus číslo 2.
righty tighty po třetí. Já jsem to 3krát a myslím si, že mi to bude stačit, protože v momentě, kdy 3krát zabrzdím na jednom místě, tak už tam jenom rvu drny. Takže to posunu celý o 2 metry dál, dám to na druhou stranu a šmitec. Jsem chtěl něco natáčet a pak jsem zapomněl co. Poslední 3 až 4 pokusy, tentokrát na druhou stranu. Původně jsem to chtěl dělat i tak, jak jsem střílel, vlastně, že první běh poběžím dozadu a pak to teprve budu dobíhat dopředu, ale protože ten terén je fakt hrozný a nemám to obuv, jak už jsem asi 20krát říkal a 20krát jsem se na to vymlouval, tak to z mýho pohledu nedává moc smysl. Takže teď to stejný, budu začínat vepředu, poběžím k prvnímu kuželu, potom diagonálně vzadu, zastavím a končím vzadu, kde bych to měl teda být na střelnici, dostřelovat levou rukou. Co jsem zapomněl dodat, a taky jsem to u prvního opakování udělal blbě, je, že vlastně nemůžu rotovat pořád za jedním ramenem, respektive otáčet se, tak jak mi to je přirozený, ale musím se otáčet i za pravým. A to z prostého důvodu, jsem pravák a potřebuji mířit pořád do bezpečného prostoru. Teď už kromě toho, že mi i kloužou boty, klouží mi to hřiště a bolej mě zadáky, tak teďka už mě bolej i kvadráky z toho neustálého brždění. Takže poslední pokus a pak už dám výmluvám šáteček. A ještě si dám nový klus, 2 kolečka, jenom tak akademicky. To byly Pure Runners z Františkových Lázní, over and out.